Vítejte, přátelé, u dalšího dílu ze série Going Medieval a hned z kraje vidíte spoustu a spoustu mrtvých a přivítání, že je léto. Teď si možná říkáte, jestli jste přeskočili nějaký díl, bohužel nikoli. Dělal jsem krásný dvouhodinový záběr a moje Nvidia si řekla, že se zrovna porouchá, takže tento dvouhodinový záběr přišel vníveč. Mám krásný dvouhodinový záběr druhé obrazovky, což se občas bohužel s Nvidiou stává. Každopádně jsem neměl uloženou jinou pozici, to znamená, budeme muset pokračovat po těchto dvou hodinách a tak vás seznámím se situací, kde jsme měli dva nájezdy. Ano, byl to dlouhý záběr, byl to dvouhodinový záběr, takže dva nájezdy, to dá rozum, nájezd za hodinu, že ano. Každopádně první nebyl zdaleka tak dramatický jako tento druhý, přestože jsme si až do druhého vylepšili všechny dveře na ty ocelové. A zde už přišlo opravdu hodně lidí a byli ozbrojení, obrnění bych řekl. A jediné naše štěstí bylo, že často útočili do věcí, oni se tady prošli vyloženě po těch našich udírnách, byly to udírny. Nebylo to sušené maso, že už jste mě na to upozorňovali. Byly to udírny a pak se prošli přímo po jejich hranicích, které pro ně byly připravené, což paradoxně nám asi zachránilo kejhák, jako podívejte se, kolik jich je, to je absolutně šílené. My teď samozřejmě musíme pokračovat v tom, co nám zničili, spíš obnovit to, co nám zničili, aby jsme neměli náladu úplně pod psa a všichni neutekli, že jo, což je trošku blbé. Jo, dokonce jsem, přátelé, už začal dělat nějaké vlastnoručně dělané pivo. Elkanovic pivo tady mělo být poprvé roznášeno, ale zničili nám to předtím, než to vykvasilo, co na to říct. Barbaři to byli. Barbaři. Teď potřebujeme udělat ty hranice a potřebujeme jich udělat celkem dost, takže pojďme na to. Jako fakt bylo hodně nájezdníků, takže já bych udělal 5, ať to fakt co nejdřív zrušíme prostě ty mrtvoly. A další nové věci. Za prvé, máme nové lidi, že jo? To jste si asi všimli, vzhledem k tomu, že byly dva nájezdy, oba byly vlastně víceméně o někoho. Oba to byli uprchlí vězni, jenom ten druhý byl pronásledován trošku jako silnějšími nepřáteli. Každopádně jsme pojmenovali Gosuriho a Špagetku. Gosuri, Špagetko, já vás tímto ještě jednou vítám, když to poprvé úplně nevyšlo. Děkuji vám za zájem být v naší malé medieval kolonii. A máme tady ještě jednu nepojmenovanou osobu a myslím, že jeden z nich dokonce byl kuchař. Takže ten, co nám umřel, ten kuchtík, který měl být nápomocný Lily, je víceméně zpátky, aspoň svým duchem je zpátky. Hej, stejně to takový ubožák, on přišel prostě nepronásledován nikým, chtěl jenom domov. No. A za další jste si teda určitě všimli tohoto velkého zákupu, který tvořím. To jsem začal tvořit před tím druhým útokem, logicky vzhledem k tomu, že už je značená část vykopaná. A tady jsme ještě po mrtvolách nestihli uklidit, já tady to trošku asi upřednostním. Tak ne, Lily asi tam dostaví úplně všechno, koukám. A aha, ten první ne, no dobře, tak můžeš jít udělat ten první. Area musí být clear, tak to pojď vyklírovat. No, housenka už tam jde taky na pomoc, my to zrychlíme, mělo by to být snad dobré. Chodí kolem těch mrtvol, což není dobré, ano, výborně. A my máme totiž spoustu věcí dodělaných. My jsme dodělali les, pokud se nepletu, náš malý skromný les. Naše školka je zde, ano, krásně to vidíte, jak to roste, malé, velké, největší. Což znamená, že ostatní mají najednou spoustu času pomáhat. Dobře, nebylo taková spousta, protože ještě plodila úroda, ale lidi už si to tak nějak jako třídí, jak sami chtějí. A jakmile tohle doděláme, úroda se sklidí, tak bych všichni prostě poslal na ty zákopy, ať to máme co nejdřív. Většinou se udělal přímo sám Danger Kuroma, protože je to náš nejlepší kopáč a jo, fakt se mu zatím jako daří. No a jakmile ty zákopy dostavíme, tak uvidíme při dalším nájezdu, jak moc se tomu budou vyhýbat, jestli to budou nějak schopni překonat. Já hádám, že možná budou, ale že máme ještě čas. Můj odhad je, že máme čas, než přijdou s něčím, kdy to fakt jako budou moc udělat. Paráda, už tam sklízí, teda sklízí, nosí ty mrtvé a zapalují. A v tom případě by nám to mohlo dát docela ultimátní obranu, alespoň po nějakou dobu, protože v těch malých uličkách můžeme naskládat pasti a můžeme tady postavit nějaké věže nebo něco podobného. Uvidíme. Všech 5 hranic už hoří, což je skvělé.
Ale dneska to nestihneme všechno, bohužel. No, jak nám to vždycky zničí, tak to pak trvá. S tím s trochu štěstí bude velice brzo konec. Vzhledem k tomu, kolik je tady Linen, je to ten, ne, Linen, ano. Abych řekl, že naše skladiště je plné. Rozhodně to tak vypadá, což není úplně milé. Dobře, já to zkusím nějak přeskládat. Tady zakážeme dřevo a uvidíme, kolik se toho vleze semka. To budou muset trošku přeskládat, ale to by mělo být v pohodě. A dokonce těch zbraní máme hrozně moc. Já bych to potřeboval dekonstruktovat, jenže já na to nemám, pokud se nepletu stanici. A což mi říká, že bych se možná měl podívat do researche. Hádám, že to bude ten blacksmithing, že? Ano. Tak k tomu asi budeme směrovat, abychom to všechno mohli rozložit, anebo to prostě vyhážeme, nejsem si úplně jistý. Vevnitř je 25, to je v pohodě, ale brzo budeme nejspíš muset deaktivovat nějaké z těchto pěkných ořívadel. A jak jsem říkal, že druhá ledová vlna nepřišla, přátelé, ne, nebo nepřijde, ne, v tak krátké době, tak přišla. přišla, ale přežili jsme to v pohodě, i když už jsme tam měli nějaké nemocné z podchlazení. Bylo to trošku nepříjemnější než ta první vlna, ale nakonec se to podařilo také docela pěkně. A poslední čtyři hranice, pokud se nepletu, jsou zapáleny. Všech 9 nájezdníků, které se nám podařilo zničit, hoří, myslím, že jeden nebo dva utekli. Myslím, že jich možná fakt bylo 11 a ten jeden dostal úplně hrozně moc, ale utekl tak jak tak, protože nedostal do nohy, tak jsme ho nestihli odchytit. Zvláště je, že modlitebny, ti, co vlastně jdou rabovat, neničí, to znamená, aspoň nějaký kodex tady asi je. Alespoň něco je drží od těchto míst. A my si musíme znovu vytvořit smelting, i když mám trošku problémy, nebo měl jsem minule problém, že tenhle iron nuggets se nepočítal a nějak jsme z něho nemohli jako udělat ingoty z nějakého důvodu. Psalo se pořád, že máme nedostatek povoleného a mám pocit, že toho, a nebo už toho fakt nebylo tolik. Teď si teda nejsem jistý. Uvidíme. A zároveň teda ty udírny znovu postavíme, že ano. Kuchyně maličká. Měl jsem udělat větší kuchyně, ale to je v pohodě. A dáme sem i znovu tu stanici na udělání piva. Brewing station. Koukám, že veškeré dřevo už přeskládali, alespoň jako dřevo jako takové. Možná budeme muset přeskládat i ty klacky. A nebo se to tam vleze. Máme toho spoustu, rozhodně jako máme spoustu věcí, ale ne všechny jsou důležité, rozhodně nepotřebujeme všechny tady ty zbroje a podobně, to bych potřeboval právě rozložit, ale zatím na to nemáme potřebnou stanici právě. Heatwave, no tak to máme radost, jste cold rovnou do zimy, jo? A už nemáme žádné maso, jak jsme na tom s jídlem? S jídlem 389 hotového, klesáme a nikdo nevaří. Nebo nemáme, a i když i z té zeleniny jde dělat jídlo krásné, že jo, takže nejsem si úplně jistý, proč teď tak klesáme, když máme dva kuchaře, ale to brzo snad uvidíme. A přišla vlna horka, venku je 25, uvnitř je 28, takže asi povypínáme veškeré tyto ohřívače, nebo ohřívadla. Počkat, to nestačilo, já jsem dal off, jsem doufal, že off bude stačit. Vevnitř 29, je bych fakt potřeboval, aby ty ohřívače neohřívaly. A jo, oni to musí vypnout, jo? No tak, tak, další den. Snad se tam teď jako neupečete, halo, vstávejte, já potřebuji, abyste se o to udělali. Počkat, já jsem možná dal delší spánek kvůli tomu útoku, že jo? Oni mají spát, myslím, do 4 ze základu, což je úplně jako, nebo do 5, něco takového, jako 6 nebo 5 hodin spánku, nejsem si jistý. A takže tady to zase zrušíme, alespoň co mají ze základu nastavené. Ne, takže fakt podle mě do 4. Ono bude asi lepší je nechat vstát, než je v tom nechat spát, ne? Ale musíte to povypínat, přátelé. To je teď, a jo, no, dobře, oni se jako musí najíst, to je taky velice důležitá práce, o tom žádná. Stuart to povypínat, tak dobře. Schedule, ne, Jobs, samozřejmě, že Jobs, je tady nějaký ten Stuart, ano. A někomu to musíme dát jako evidentně, jako preferenci, počkej, takže tady Peter by chtěl být Stuart, koukám a to na jedničce si zale dvou hvězdičkách. Nehuby, díváš se úplně špatně, nikdo nemá Stuart, jasně. V tom případě naší nejnovější to dáme, našemu nejnovějšímu přírůstku, nevím jestli to byla žena nebo muž, aha, vypadá to, že muž. A krása, jde to povypínat. 32 venku, 34 venku. Máme tady problém s vedrem, přátelé, a jo, asi nějak jako budeme muset vyslít, nebo co? Počkej. A nebo udělat oblečení nové, koukám spíš.
Tady tu produkci teď pauzneme a necháme ho dělat přímo oblečení. Tady už máme nějaký upal nebo užech, kruci. Si to nikdy nezapamatuju. I když ono to na druhou stranu taky mohlo být obojí, že jo? Teda jakože jakákoliv varianta, já nevím, kde přesně jsem udělal tak zle. Ale nejsou na tom úplně dobře. Někdo je unconsciousness? Špagetka! Špagetka to dostala! Dobré, dobré, starají se o ní, paráda. Tak to je docela drsné. Teď bychom tu potřebovali tu klimatizaci místo ohřívadel, ale... to se nám asi jako nějak nepovede. Jej, to není vůbec dobré, přátelé, to ale vůbec není dobré, co se tu teď děje. Já úplně nejsem si jistý, jestli tomu můžu nějak zabránit. Jestli kdybych je všechny vyslíkl, tak to třeba pomůže. A co Morfusy ty, kolik si... Ještě ani jedno? Jak to? Co mu to nepovedlo, nebo co? Ale chlape, jako musíš si pohnout s tím trošku. Jo, počkej, on teď dekonstraktuje, ne? Nějaké špatné, hele, tak na to s tím počkej. Boha jeho... No jasně, on to tady uklízí. Morfusy, jako to je chválihodné a tak dál, jo, čistota. Ale teď potřebujeme něco absolutně jiného. Tady už máme několik ležáků, ty kráso. My necháme dělat ten ale, protože to je docela jednoduché, měli by to velice rychle zařídit. A pak bychom aspoň mohli zvednout náladu, protože mám takový pocit, že zvednout náladu brzo bude potřeba. Dobrý, dobrý, už je večer, už se ochlazuje. Jo, že bychom je měli nechat třeba spát přes den a pracovat v noci. A oni by byli zase nešťastní i z tohohle, že jo? No uvidíme, snad ta valná horka velice brzo přejde, protože tohle je docela extrémní. Brutálně se nám to venku tetelí, 28 stupňů, je v 5 hodin ráno, jo, no to mám radost. 28,5, abych byl přesný. Jako to je do 5 stupňů maximum, co? Vždyť jsou to letní oblečení. To ne, to mi neříkej. No asi tak to bude lepší než to, co má. Je to lepší než to, co má. Hele, tak pojď si to obléct, třeba ti to pomůže. Ale nevypadá to jako, že by to mělo být něco extra, Lily. Ty si to odnesla. Máš to furt v plánu, co? Si to obléct? Nemáš, co? No právě, už aj kulá, ty kráso. Pojď si to vzít. A omdlela. Nebo jestli ty čapky by jim v tom pomáhaly, vůbec nevím. Že by měli pokrývku hlavy aspoň. Funguje to tady tak? 34,5 stupně venku. Teď se to změnilo na 32,6, to už je lepší, už to padá pomalu. 31, ano, ano, padá to rychle. Hned všem bude zase o něco lépe. Tak mám pocit, že u slunce bylo ještě hodně brzo velice, velice teplo, takže jí to pojďme dát. Co ty máš? Jo, ty máš ty zimní, jasně, no. A hele, to byly ty poslední dva kusy. Danger Kuruma, přátelé. To fakt stihl vykopat sám, to je neskutečné. Ze začátku mu pár lidí pomohlo, ale tohle celé udělal víceméně sám. Tak teď ho konečně budeme moct zase posílat na nějaký ten lov. No a ještě by mě zajímalo, jak to teda funguje s pastma. Jestli skutečně, když to tady nějak postavíme. A jestli se pak o to nebudeme zraňovat sami, jak třeba v Rimworldu, je ta šance, že jo? Rimworld jsem si nehrál, ale viděl jsem pár nepěkných smrtí z vlastní pasti. A to bych teda fakt jako nechtěl. Tak teď jak se tady staví taková věž, to asi budeme muset vyloženě udělat ručně, že jo? No teoreticky my bychom tady fakt mohli udělat vstup jako takovou bránu, udělat tam ty železné dveře, ovšem na to budeme potřebovat nějaké železo, to je pravda. To znamená, ještě asi budeme muset s Dangerem někam jít pro železo, protože železa rozhodně moc nemáme. Tak, kolik toho teda potřebuješ? 30. 30 a my tady máme co? 16 a 13. Aha, takže fakt nemáme. Fakt nemáme dostatek železa, které bychom zpracovali. No a pokud tady budeme mít takové brány, zatím tady nemusí být vyloženě všude zeď, ale pokud tady budeme mít brány jako takové, tak by to mělo stačit, protože oni přes zákopy nebudou moc přejít, takže půjdou k branám, budou ničit brány a my pokud tady budeme mít nějakou příjemnou věž, tak je budeme krásně odstřelovat, ještě do toho tady můžou být pasti po cestě, takže se zraní o pasti. Měla by to být poměrně ultimátní obrana, si myslím ještě po nějakou dobu, pokud se nám to podaří zprovoznit nějak rychle. Co je ještě dobrá otázka? Protože teď tady třeba zrovna nikde nevidím... Zásoby železa. Kde pak máme železo? Zde máme nějaké malé železo. A... To je tak všechno, ne? To není úplně příjemné. To není jako vůbec příjemné. My se musíme naučit fakt rozdělávat to železo ze zbraní.
protože to budeme potřebovat. Hele, tak tady dáme alau a zadáme to vykopat, no. Aspoň tu trochu. No vidíte, ta vlna veder přešla. Jsem si ani nevšiml, jsem rád, že to přešlo, rozhodně. Dobré, Denčer Kurma už na tom pracuje. Za to, jsem fakt jako rád. A vypadá to, že je toho docela dost, akorát je to daleko, takže to potrvá, no. A fakt nevím, jestli jsem někde přehlédl, ale jinde prostě žádnou další zásobu železa. A takhle na povrchu nevidím. Tady můžeme dát ještě alau. Aha, počkat, a to je zrovna i malé železo, že jo? Jop. A to je extrémně malinké, ale třeba jako toho bude víc pod zemí, že jo? Teď ještě nastavit práce a měl by tady být nějaká kovařina, a to je ta nová osoba zrovna, paráda, hele, tak ty jsi náš kovář odteď. Dáme ti to na dvojku nebo na jedničku, hele, na dvojku to by měla dělat tak jak tak. Zatím nemáme žádné další práce jako zhasínání svíček a podobně. Takže by to mělo být docela, hele, a nemůžeme v tom i smeltit, co? Nemůžeme, nemůžeme. Ne, počkej, ano, můžeš, smelt items for metal. Hele, tak uděláme ještě jednu tady tu forčku. A tady dáme smeltit ony předměty, dáme forever, akorát to potřebujeme nějak upravit, ne? Ne, nemám tam dát nějaké jakože, jaké předměty? Se trošku bojím, abychom se jako nezbavili dobrých zbraní a tak. Jo, zde edit, je, já jsem úplně zapomněl. Tak, hele, dáme tam zatím film si až Stardy, nebo hele, já mám pocit, že Stardy budou naši nejlepší věci. Takže dáme tam jenom film si zatím a veškeré hápka může být. A ona by měla postupně jako zničit spoustu těch věcí, co se tu budou povalovat. Hele, tady je nějaký guč dokonce. Paráda, tak trošku se tu začne uklízet, nice. Ale bude to dost trvat. Slyším to jeho kopání až sem a to jsme úplně hrozně daleko od toho. Kde to je? Nebo on šel pro to, co je blíž? Asi jo, že? Tam byly ty dva kousky, které už ani nevím, kde byly zas. Ne, kope tady až. Hej, slyšíme tě až normálně v basce. Pořádně tomu zatop, já vím, si unavená, nebo unavená, že? Tak unavená. Ale dívej, jako máš radost z toho, že děláš práci, kterou máš ráda. Není to úžasné? Ona to měla teda, myslím, hrozně nízko, že jo? Ježiš, neměla to rovnou na té jedničce. Má to na osmičce, tak nevím, asi tam pár bodíků měla, ale ve výsledku nic velkého. Ovšem, s tím, jak se teď to tady zapracuje, by se v tom mohla docela vylevlit. Je, a tady jsem zapomněl absolutně zadat, že no, vždycky to musíme udělat znovu přeci. Forever and samozřejmě forever. Tak, už bychom mohli zase dělat nějaké sušené maso, ne vlastně uzené maso. Krásně to smeltí, nice. Parada, je tady ještě teda něco, co my, jo vlastně ano, měli bychom se nejspíš postarat o research. A nebo ne, ještě nemáme dost bodů, okej. Okay. Flakáš se, nevlakáš, ne. Flakáš se, neflakáš, Petr normálně zkoumá, velice zdatně zkoumá. A Brewing Station, jo, já jsem tady asi nezadal amount, že jo, hele, ježíš, já to dneska snad nedodělám. Forever nechcem, ale pojďme třeba, já nevím, pětkrát, co? Oni by to měli být soudky, které jako vydrží nějakou chvíli, podle mě, ale nejsem si úplně jistý. They wanted slaves, naše obrana ještě zdaleka není hotová. They demand blood. Kolik jich je? A jak dobře jsou ozbrojení? Co to je 10? 10 cápků s brutálníma zbraněma. Já tam nestihnu dělat ty pasti, že? Abychom to tady trošku jako zlepšili, tu situaci. Počkej, cože? Oni mají... Já mám pocit, že jsme skončili? Co to je? Já myslel, že ta obrana bude ještě nějakou dobu úplně skvělá, no tak... Tak teď už si tím taky stejný jsem. Vlastně teď bych... Dobře přátelé, možná jsme skončili, ale nebudeme se vzdávat, že ano? Takže co, jako máme udělat zákopy ještě úplně takhle, aby pak ty stroje těžké neprošly? Úplně někde jako k mapě? Boha! Hádám, že tady bude dostřel úplně bez problémů pro ně, že? Jak mám označit všechny? Jako jedním tlačítkem nejlépe. Hele, pojďte si hodit téčko. Pojďte se dostavit někam sem. Hele, tohle mě teda hodně překvapilo. To bude asi hodně bolet. Prostě trebučety. Chápete to?
Terebučety. Jak to máme zničit? My asi budeme muset tentokrát jít trošku do nebezpečí. Trošku budeme muset jít dopředu, ale já nevím, jestli to je dobrý nápad tak, jak tak. Ano, někoho jsme tam měli extrémně daleko, což mě vůbec netěší. To byl nejspíš ten danger, oni přišli rovnou, že jo? Já jsem čekal, že když někdo přijde, tak budeme mít trošku čas. Ukáž, jo, on kopal na druhé straně, no to je radost. A zrovna toho teda fakt jako extrémně potřebujeme, on se docela vylevlil v tom lukaření, střelbě. Marksman na 19. Jo, je to fakt jako, už začíná to být velice dobrý střelec, pořád ještě nedosahuje, myslím, na housenku, už! No tak to je nepříjemné, to je hodně nepříjemné. Jsme trošku rozestaveni, oni neváhají, jdou rovnou do útoku, počkej, oni jdou bez těch strojů? Co? Tak jdeme nahoru, ne, já jsem nečekal, Ježíš Maria. Pojďte nahoru, honem, ty kráso, tak to je blbé, to je hodně blbé. To už nestíháme, co? Tak jo, musíte to stihnout. Nevím, proč jdeme tak blbě teda. Běžte honem dovnitř, protože to by nešlo, jo? Oni jsou fakt dobře ozbrojeni. Tak, my jsme vešli dovnitř, oni úplně neví, co teď. A jdou ničit samozřejmě. Hej, tak jako, ale zničte ho. Co je? Oni jsou až tak dobře ozbrojení, to mi neříkej. Ty kráso. Jo, ale oni mohli střílet i jako zvnitřka, jo, tak to je docela nice. Zapte tohle, prosím, pěkně. Hej, tyhle fakt vydržijou. Oni mají brutální zbroje. Někteří to dostali do nohy, to nám dost pomůže. A ten si tam našel nějaké místečko, kam půjdeme pozdě, pomalu, ale oni to možná vzdajou velice brzo. Snad. Tak ho pojďte zkusit zrubat, ale bojím se, že ten se dovnitř asi dostane. I když jako, no je to dost zničené, je to hodně zničené. O můj bože. Okej, neprošel tím. Neprošel tím, což je úplně luxusní. Další mrtvej a oni už se stáhnou. O, tak to teda... teď mi řekněte, proč nepoužili ty stroje. Ty kráso. Housenka kobylka opět válila. Zničte je, prosím, pěkně. Chtěli krev a dí majou. Paráda, oba střelili někam do nohy, nebo někam, kde prostě to trošku znepříjemnili, ten jejich pohyb. Zapte ho, nenechte ho utíct. Ty kráso. No tak nájezdy se jako zhoršují a zhoršují. Co si budem, tohle byl tak jak ten na začátku jsem říkal, že byl nejtěžší, tak tohle byl ještě těžší. A bylo vidět, že prostě někteří ti cápci přežijou hrozně moc střel. Jako extrémní množství. Já si nedovedu představit, jak bychom to dělali, kdybychom prostě šli na blízko. My bychom pořád měli ztráty, ne? Jako úplně neustále. No dobře. Nad tím teď nebudeme přemýšlet, teď máme zase před sebou spoustu práce, protože samozřejmě nám zničili opět spoustu věcí, ale ještě by mě zajímalo, kde jsou ty stroje, oni jako zmizeli? A kdo je odnesl? Já jsem všechny zabil. Já jsem je chtěl, halo, to měla být má kořist, všichni umřeli. Fakt tu nejsou, oni se stáhli, ty stroje mají jako svoji vlastní mysl nebo co? Kdo je ovládal? Dobře, to je úplně jedno, jo, přátelé, úplně jedno. Teď to, co je důležité, je zase postavit hranice. Vždycky chci říct pohřebiště, ale to není úplně ono, hranice jsou to přece. A hranice jsou zde, přesně tak. Máme tu nějaký fence ještě, Jako bez toho, aniž by oni chodili ničit ty věci, ty kráso, já mám pocit, že to by byl fakt konec. 2, 3, 4 a 5. Jo, jasně, vás musíme dát zpátky do tečka, tak z tečka, ne do tečka. Petr je ještě na druhé straně, ty taky nemáš tečko. Zase si to zrychlíme pěkně. Blbé na tom, že nám jdou ničit ty věci, pak je to, že fakt všichni jsou nešťastní z toho, že pořád vidí ty mrtvé. A zase jsme se nedočkali toho piva, chápete to? Já to pivo v životě nedodělám. Oni nám to zase zničili a smelting, Hele, to už s trochu štěstí vyřešíme teda, jak říkám. Ale nejspíš až v dalším díle, no. Bohužel jsme se fakt nedostali ještě za 2 díly, za 3 hodiny hraní jsem se nedostal k tomu pivu, protože jsem ho zapomněl teď nechat dělat. A
A zase nám ho zničili. Katastrofa toto. Tady vždycky nastavím forever, ale dělám to skoro zbytečně, protože prostě další nájezd to zase padne. Exhausty, to je mi úplně jasné. Taky máme půlnoc, ale jděte si lehnout, postaráte se o to ráno. I když jakoby bylo rozhodně lepší, kdyby už tady hořeli, že jo, co si budem. Protože přes noc by se nějací zapálili a přes den už bychom pak mohli zpracovat nějaké další. Jak jsme na tom vůbec se dřevem? Ještě je to dobré, ještě je to dost dobré, bych řekl, ještě nemusíme posílat kácet. Ale ty kráso, to mě teda překvapili, hodně mě překvapili. Tak my opět uděláme smelting a rovnou ten brewing station. Já už to chci, to jedno, to Elkanovo pivo, kruci, dodělat. Hra mi v tom tak překáží. Tak a zase zde dělat iron ingots forever. A zde smeltit forever. Musíme to zase zeditovat, že jo? Na ty filmsy. Ona je Picard. Ale měla by se zít rovnou starat o tohle, to směla nechat postavit housenku. Ty Picarde. Každopádně zde zase zadáme ten ale. Tentokrát ale je zadaný hned od začátku. Ještě ten den, kdy jsme o něj přišli, o tu stanici, tak je to zde zadáno a já doufám, že konečně se toho dočkáme. Jinak já vím, že když je to venku, máme 80%, vím o tom, jenom se mi nechtělo zatím dodělávat další budovu, takže zatím to necháme takto. A tady bychom teda pomalu asi měli dodělat to, co potřebujeme, protože fakt to bylo hodně nepříjemné už. Takže bychom to udělali nějak takto a dali mezi to prostě železné dveře. Starving, už jsem se lekla, my máme jídlo, máme dost jídla. Chvilku jsem to nekontroloval, takže teď mě to fakt vyděsilo, ale to je zase někoho z vlastní volby, to mě nezajímá. Ať se jde najíst. No, neděste mě takhle. A oblečení už se podle mě udělalo, to znamená, my tady obdobíme dělání luků. Zároveň teda research, ale jako jsou tady nějaké ty oblehací stroje a podobně. Nevypadá to, že bychom mohli dělat vyloženě. Krupovití, jasně. To už jsme tady nějakou dobu neměli, takže to muselo přijít. Hele, nějaká úroda by nám měla zbýt, nemělo by to být tak strašné. Krupobytí skončilo, jako trošku nám to tady prořídlo, ale řekl bych, že nic hrazného. Máme poměrně velká pole, aspoň myslím. Jako, nemám s čím porovnávat, jo, na druhou stranu. Exhausted, kdo tady byl tak dlouho vzhůru, ty kráso? Hele, v pohodě, to jako půjde. Ale potřebujeme si teď trošku pohnout s tou obranou. Budeme muset udělat určitě nějaké ty věžičky, ovšem jestli pak jako přijdou s trebučetama a prostě nám ty věžičky zruší, tak asi úplně nevím, co s tím. Já úplně nevím, jak se proti tomu mám bránit. Jop. Nejdřív teda budeme muset vyzkoušet, jestli vůbec ty pasti nějak fungují jako pro nás dobře, jestli na tom nikdo neumře, ale to... Tady udělám asi výjimku v mém, nenačítáme pravidle, které jsem si tu sice nezadával, ale tak asi chápete, že vzhledem k tomu, že jsme si tu nechali někoho padnout, tak prostě jedeme bez načítání, neřeším to. Ale pokud jako je to mechanika, kterou neznám, jako jestli můžou umřít na své pasti, tak tady asi výjimku malou uděláme. A pro jistotu jsem si to uložil. Wooden trap je pro nás nejlepší, metal trap by byla nejlepší, ale... Jo, my nemáme stejně ani mechanical components, ne? Aha, Jak se dělají mechanical components? Tady je prostě ze styku, hele, tak uděláme základní ze styku, to asi teda fakt jako moc neudělá, jo? Takhle si uděláme cestičku, Danger by tam měl pak ještě chodit a podle toho zjistíme, jestli se ti může zabít nebo ne, protože jako pokud těch pastí bude tolik, tak snad by měl nějakou spustit. Mechanical components, Kde se dělají? Počkat, Danger už to tam vykopal, ten poslední kousek, neboj Dangere, my ti to hned tady zajistíme, protože vidím nějaké další ložisko, pokud se nepletu, to bude v pohodě, akorát potřebuji udělat schody a nejspíš teda ještě jeden prostor semka. To ty pasti už by měly být funkční a zatím kolem toho chodí docela dost lidí, nikdo nic nespustil. Takže snad je to dobré, tyjo, to by mohlo být jako hodně dobré, i tyhle slabé, vzhledem k množství, by nemuseli být jako vůbec špatné. Navíc oni tímhle místem jako prostě musí projít, takže ten první člověk nejspíš padne jako určitě ne, po tolika pastech. I když jsou to jenom styk. Budeme muset se naučit rozhodně ty mechanical components dělat, což bude nejspíš v researchi někde. To tam budu muset pořádně prohledat. No a teď zadáme vykopávat ještě toto.
Počkat, vlastně ne, počkat. On by to tam vykopal, oni by to nemohli odnést. Tak ale zvětšte si to tady, se můžete trošku pohybovat. Základ věžičky máme postavený, tady nejsou, pokud se nepletu, točité schodiště, že bychom to mohli udělat vyloženě jako nějakou pěknou věž. Vzhledem k tomu, že bych to chtěl mít opatro výš než naši budovu, tak tady jedny schody, tady budou vlastně druhé schody, nahoru a nevím, jestli by mohli mít větší bonus, trošku v to doufám, pokud uděláme dvě, tak bychom vždycky polovinu mohli poslat na jednu stranu, na druhou stranu. Dosah, pokud se zvětší, nemyslím si, ale mohlo by to být docela pěkné. Každopádně přestože bych hrozně rád hrál dál a vyzkoušel to, protože mě to fakt jako neuvěřitelně baví, musím se dát do zpracování, aby to s trochou štěstí zítra, což je středa, vyšlo a aby to stihl YouTube zpracovat. Takže přátelé, pro teď se s vámi loučím, doufám, že se s vámi uvidím zase co nevidět u dalšího dílu z Go in Medieval, ale do té doby se všichni mějte krásně, zatím ahoj.